den, vítám vás u mě v pracovně. Tak tohle je první video na zpracování švu nebo na jeho správné vytvoření. Já jsem se rozhodla, že tyhle videa budu vytvářet, protože jsme museli posunout kurzy šití kvůli aktuální situaci. A mnohé z vás by chtěli šít, když konečně na to máme všechny čas. Takže snad vám tady to pomůže, když byste doma našli chvilku sednout si k šicímu stroji a něco si vytvořit, aby jste věděli, jak správně na to. Dnešní téma je z kurzu pro začátečníky. Je to druhý blok. Samozřejmě je to téma, které využijeme všechny. Jsou to švy, které se používají na sešívání všech výrobků. Je to nejčastěji používané typ šití, který se vůbec využívá. A myslím si, že není ani na škodu si to zopakovat. Budeme si dneska vyrábět takový vzorníček, tady ho mám položený, kde vlastně bude za jeden základní typ švu se dvěmi způsoby zpracování. Proč se vlastně zpracovává ten šev? Zpracování švu znamená hlavně jeho nasměrování, sežehlení, ale spatří sem samozřejmě i jeho začištění a sešití. Tamhle na tabuli vidíte, jak vlastně v nějakém nákresu vypadá tento šev. Vlevo je způsob zpracování s rozžehlenou švovou záložkou, vpravo je sežehlená švová záložka. Já jediné, kdybych musela přerušit toto video, je, když mi cácorka, která vedle spinká, se probudí. Ale v tom případě navážu dalším videem. Takže jdeme na to. Jak jsem už říkala, jedná se o jeden typ švu, to je základní hřbetový šev. Tady ta informace není nějak důležitá pro vás. Důležité je, že je to typ švu, který se používá nejčastěji při zpracování textilu. Vlevo vidíte rozžehlený způsob zpracování, vpravo sežehlený. Podíváme se na části švu. Šev je složen z takzvané švové záložky, což je vlastně šíře švu. Ta švová záložka je určená samozřejmě typem materiálu a způsobem, jakým zpracovávám ten šev. To, co my si tady ukazujeme, tak platí pro tkaniny, což je nějaký základní typ materiálu. Jak víte, tkaniny se sešívají na tom základním šicím stroji, pleteniny, na ně se používá stroj s elastickým stehem, takzvaný overlock. Tam jsou trošku jiná pravidla. Takže my dneska se naučíme základní šev na tkanině. Jak už jsem zmínila, je tady nějaká švová záložka, která nám určuje šíři švu. V případě rozžehleného je takhle vlastně dvojitá. V případě sežehleného je to sežehleno k jedné straně a spojeno tím začištěním. Tak proč se to vlastně takhle zpracovává? Protože důvod je jednoduchý. Jedná se hlavně o to, že my sešíváme různé typy materiálů různých tlouštěk. To znamená, když si představíte hodně silný materiál, jako je třeba flauš, který je široký až 2 mm, tak tady v té oblasti toho švu jsou dvě vrstvy materiálu, na druhé straně též, takže vlastně je to v rovnováze ty vrstvy v oblasti toho švu. Když byste na ten flauš použili tenhle sežehlený způsob, tak tady jsou 2 mm a tady 3x2, takže 6 mm. Dělalo by nám to v oblasti toho švu takový nepěkný hrb a bylo by to vidět na první pohled. To znamená materiál, důvod, proč děláme různé rozžehlení, sežehlení neboli zpracování švu. Další důvod je, abyste vlastně vůbec ten oděv mohli potom montovat a mohli potom i třeba začišťovat jeho dolní kraj. Teď vám ukážu, co tím myslím. Tady na tom vzorníku vidíte, že máme nasměrované ty švy a když se podíváme, když bychom potom začišťovali dolní kraj třeba
oboustrannou obrubou širokou, tak je potřeba, aby jsme vlastně i v té obrubě měli ty švové záložky takhle krásně nasměrované. Protože když by se mi stalo třeba tohle, že ta švová záložka se takhle zmačká a ohne, tak už je to tady cítit a v případě vyžehlení by se to zmuchlání prožehlilo na líz a bylo by to vidět. Tak to je teda druhý důvod, proč se šev buď to rozžehluje nebo sežehluje. Tak, to je vzorníček, který my si dneska chceme vyrobit. Tady ho mám na ukázku. A co teda budeme dnes potřebovat? Plátno. Je to nějaký zkušební materiál. Já jsem vybrala s proužkem. Není to nutné, klidně jednobarevné. Rozměry, aby jsme měli 3 stejně široké pruhy, aspoň 10-15 cm široké a na délku bych viděla aspoň 20 cm. Pak tedy pomůcky, pravítko, něco na značení, tušku křídu, krejčovský metr, nůžky na stříhání a špendlíky. Dalším potřebou je šicí stroj, který je to teda ten základní s dvounitným vázaným stehem, plus, ještě tu mám odstřihávač nití, ten je pro odstřihávání nití, ale vy samozřejmě můžete použít i klasické nůžky, jak chcete. No a v neposlední řadě žehlička, takže prkno, žehlička. A jdeme na to. Tak, když se ještě koukneme na tu tabuli, začínáme tím vlevošvem. Je to teda šev s rozžehlenou švovou záložkou. Mám modře pod tím napsáno vlastně postup toho šití. Za prvé začistit, za druhé sešít, za třetí rozžehlit. Začistit. Co je tím myšleno? Je to entl nebo klikatý steh? Je to vlastně začištění tady těch krajů. Sešít, rovný vázaný steh, takže sešití a rozžehlit je samozřejmě vyžehlení, nasměrování švových záložek. Ta švová záložka, její šíře, je to, jak jsem řekla, už je dána typem materiálu, který sešívám, ale standardně se tedy používá v rozmezí 1 až 1,5 cm. Takže co si zvolíte, nechám na vás. Já si volím 1,5 cm. Tak, jdeme na to nastříhat. Jak jsem už říkala, šíře 15 cm s tím, že uděláme si 3 pruhy. Jak vidíte, je to vzoreček pro nás, to znamená, já si nelámu hlavu s nějakými milimetry, nicméně to platí pouze v případě vzorníku. Jinak u šití je samozřejmě nutné všechno měřit a přesně dodržovat. Takže nastříháme 3 pruhy. V případě jednobarevného materiálu vidíte, že já takhle využívám krásně ty proužky, ale když budete mít jednobarevný materiál, tak si tam samozřejmě nakreslíte rozměr vždycky toho vzorku. To znamená nějakých těch 10 až 15 krát třeba 20, 25 cm. A to si vystříhnete 3x. Tak, teď mám teda připravené 3 vzorky a můžu je začít sešívat. Vememe první 2, první teda budeme dělat tu rozžehlenou variantu. Začistit, sešít, rozžehlit. Tak, jdeme ke stroji. Začistit. Co je myšleno tím prvním krokem začistit? My vlastně začistíme tady ty 2 kraje, které potom budeme později sešívat. Začišujeme entlem. Samozřejmě, kdo má overlock, může overlockem. Je to na vás, ale já počítám s tím, že overlock ještě nemáte. Když se tady podíváme v detailu, tak vlastně ten entl se šije tak, že vlastně pravá úvrať těsně vedle kraje materiálu, levá do materiálu. A v případě, že se začišťuje, což my teď děláme, tak se nezapošívá. To znamená, nepoužívá se zpětný chod. Hned bych navázala, tenhle způsob šetří nitě i čas. Odstříháme nitě. Tak a našpendlíme společně.
To špendlení je zase na vás, buď to ve směru šití, ale špendlila bych to dál, než budu šít, znamená ne přímo v linii šití, anebo kolmo na směr šití. Kolik špendlíků používáte, je na vás. Jak teď budeme sešívat, takže přeladíme na rovný vázaný steh. Jak si na začátku určím vlastně tu šíři té švové záložky, jak to odhadnu. Já se vemu takhle krejčovský metr, dám si ten náš centimetr a půl. Tak a zpětný chod. Na stroji bývá takováhle páčka. Já ten zpětný chod šiju tak, že vlastně ušiju 4 stehy dopředu, 4 stehy dozadu a pak to prošiji na začátku i na konci. A zase zpětný chod. Tak máme ušito. Posledním krokem je rozžehlení. Takže já si to klidně takhle vymnu předem, kouknu, jak se mi to povedlo, krása, a jdeme to rozžehlit. Zase názvosloví rozžehlit. Není nutné používat, můžete použít vyžehlit. Tak, naučíme se žehlit zrubu. Jednou rukou roztahuji materiály sešité, druhou špičkou žehličky rozžehluju. Je to nutné v případě, že některé materiály se z líce nedají žehlit, protože by mohly nabrat lesk, nebo by se tam mohl šev protlačit. Já žehlit z líce můžu, protože mám plátno. Tak, to je teda první typ švu. Druhý typ švu je sežehlení z té švové záložky. Když se podíváme na tabuli, je tam postup sešít, začistit, sežehlit. Takže jsme vyměnili ty dva první kroky, jejich pořadí. Tak, první je tedy sešít, to znamená rovným vázaným stehem. Ten už to mám naladěný. Tak, zase si to našpendlím, aby se mi to nepohnulo při tom šití. Dám pod stroj. Patku dolů, zpětný chod a sešiju. Tak, odstříhám nitě. Poslední krok u stroje je tedy přeladím na klikatý steh neboli entl. Bez zapošití zase úplně u kraje začistím. Odstříhám nitě. Poslední krok. Už ji slyším, má to krásně načasované, sežehlím zrubu stejným způsobem, jako jsem vám ukazovala, takže roztahuju materiály, tak. A to jsou dva švy, které budete velmi často používat v případě skoro jakéhokoliv výrobku, který budete šít. Já vám děkuju za pozornost, jdu se na ní podívat.